Ahoj všem, mé jméno je Herákles a dneska chci vás přivítat u svého prvního videa, první série ze hry Farming Simulator 22 na mapě No Man's Land pod názvem Chebská farma. Proč právě No Man's Land? Protože je to jedna z 10 nejhranějších map. A za druhé, sledoval jsem spoustu youtuberů, streamerů, kteří tady tu mapu hrají nebo streamují, ale nikdo nenaplnil mé očekávání. Moje vize je taková, že bych chtěl celou mapu skolonizovat, celou ji vlastnit. A jak budu hrát, nebo jak budu začínat, tak budu začínat s 12 000 eury na účtu a se starou technikou. Ze staré techniky zde máme Škodu 120L, Zetor 5748 o výkonu 63 koní, dále zde máme Mercedes-Benz, dále zde máme traktor Zetor 416 o výkonu 43 koní, cisternu na vodu, vodárenskou věž, farmářské silo, silo na řezanku a na trávu, jeden vysokozvýšený vozík Linde a jednu výrobnu. Tato výrobna je přímo z mapy a vyrábí hříbky. No, tak čím bychom dneska měli začít? Hlavně chci se zabývat vším, co ta mapa umožňuje, což znamená lesnictví, zemědělství a samozřejmě nesmí chybět ani živočišná. Z pozemků mám koupené dva pozemky, a to pozemek 26 a 25. A toť vše. Zatím budu pokračovat jenom s jedním výkupem a postupně, až se nastřádají nějaké korunky, budu přikupovat. Stáhl jsem si nějaké mody od různých modelů. Jsou to například takový, jako je pivovar, cukrovar a tak dále. Prostě vše, co ta hra umožňuje, budu hrát. Tak já bych dneska pro úvod začal s nějakou travní siláží. Takže nastoupíme do traktoru, vezmeme si ten silnější, tak nakopneme ho, no a zajdeme do obchodu se podívat, jaké mají sekačky. Nějakou trávu poseču a potom opět znovu pojedu do obchodu pro nějaký ten sběrák. Mám už nějaké vybrané, nestojí moc, ale jak vidíte, těch 12 000 se rychle zúží. Proto nejprve budu si všechno půjčovat. No a co se týče mých videí, chci dělat maximálně dva videa týdně, pokud jim to teda čas dovolí, protože jsem zaměstnaný člověk a mám dvouletého syna, takže nejvíc času mě zabere právě můj synátor. No a když bude tráva posečená, tak v dalším videu bych chtěl pokácet nějaké ty stromy za naším statkem. Z toho taky budou nějaké korunky. Začít vytvářet nějaká malinká pole, abych prostě něco měl do začátku. No a časem se všechno uvidí, no. Délka videa bude cca do 40 minut, nemá cenu to přehánět s hodinovými videí. A hlavně na této mapě z začátku opravdu se nedá nic moc dělat. Buď tráva, seno, siláže, anebo to lesnictví. Každopádně pokud bude o tady tu sérii zájem, nebo nebude, chtěl bych rozjet aj Dedic server s touto mapou. No a kdo potom, kdo by měl zájem, tak by se mohl přidat, že opravdu jeden člověk sám by to asi nezvládl. Tak. Tato mapa je docela kopcovitá, takže při výběru nějakých výroben anebo výkupů budu muset hledat nějakou rovnější plochu, aby se to nějak srovnalo. No
No a uvidíme, jaký to bude mít ohlas. Dělám tady to video, nebo vůbec videa dělám úplně poprvé, takže se nezlobte na nějaké moje prořeknutí nebo prokesnutí nebo zakoktání, zadrhnutí a tak dále. Tak, blížíme se k obchodu. Ta cesta je opravdu dlouhá. S tady tím starým nebo starším zeturkem. Tak. Takže se bereme si nějakou, koupíme si nebo pronajmeme, uvidíme podle ceny nějakou tu sekačku. Tak. Necháme nastartováno, zaběhneme tam. Tak, nějaká slečna. Tak, podíváme se na to. Tak, kde pak to máme sekačky. Tak nějakou tu starou, tady vidím nějakou KDN 210, záběr 2,4 metrů za 2700, výkon 40 koní, tam je nějaký lizard 1,6 metrů, 30 koní a potom 1,4 metrů záběr, 15 koní, a rychlost 15 km v hodině, tak. Bez nálepek, s nálepkama. Bez plachty. Nebo s krytem. Tak, asi si zebereme tady tu větší. Zabalíme ji asi celou. Tak, a kolik nám to bude stát? 1550. Tak, to si koupíme. Tak, teď se podíváme rovnou na ten sběrací vůz. Ten mám vybraný. Je to od STSK Horal MV3 025. S obsahem 25 metrů krychlových, kubických, pardon. Potřebuje výkon 25 koní a stojí 19 vek. No, tak ho taky koupíme. Tak, máme vybráno, koupeno. Tak, skočíme. Máme koupeno, někam se nám to ztratilo. Tak, nacouváme, připojíme. Tak já se v rychlosti podívám, kam nám zmizel ten sběrák, jestli jsme ho vůbec koupili, podívám se. Ne, nemáme ho tady, takže tam musíme skočit znova. Jsme ho tam měli mít. Ano, už ho vidím. Tak, naskočíme do traktoru. Svedneme a jedeme. Jedeme na naši farmu. A proč chlebská farma? Protože už 10 let, necelých 10 let žiju v Chebu. Zde jsem se aj oženil. Tak proto, no, jinak pocházím ze severní Moravy, z okolí Karvinska. Takže přece na tom Karvinsku není takové zemědělství na prvním místě, jako třeba na Chebsku. Na tom Karvinsku spíš jsou hlubinné doly. Thank you.
Když tak dobře sledovat toto video, napište mi, kde dělám chybu, nebo čím by se začali vy, jak byste vy postupovali. Budu se snažit nad každou otázku odpovědět. Můžou být i kritické, mi to nevadí, dělám to poprvé, takže chyby tam 100% budou. Žádný učení z nebe nespadl, ale možná v těch dalších dílech už budu lepší, nebo budu se snažit být lepší, budu obezřetnější v používání nějakých slov a tak dále. Tady je opravdu jedna nevýhoda, že pokud nemáte silný traktor, který jede aspoň 40 nebo 50, ta cesta trvá strašně dlouho na tu naši farmu. Ano, mohl jsem si koupit pozemek někde blíže u obchodu, ale mi se zase líbilo to místo, které tam je, protože tam je ten rybníček nebo ta malá přehrádka. Tak proto. No, už se blížíme a začneme, připravím si to. Tak, sklopené to máme. Tak, a začneme na hranici našeho pozemku. Tak. Samozřejmě mám mod i na reálnou a na reálnou sekací misi, což znamená, že ta nereálná, že to bere i kroví a tak dále, což se mi zdá, že je to nesmysl. Asi bych ten buben urval, kdybych měl jet někde přes to kroví a sekat ho. Máme pár řádků. Skočíme pro ten sběrák. Začneme to sypat do naší silážní jámy. Ještě bych chtěl zkulturnit tady to popravu naše jediné upravené pole. Trošku ho zkulturnit, orat, zkultivovat a tak dále a připravit na nějaké osetí. Nějakou tou pšenicí nebo kukuřicí, bramborami. Spíš asi bych dal přednost té pšenici, protože ne, že by byla tak výnosná, ale přece jenom se pěstuje lépe než ty brambory. K tomu je potřeba spoustu strojů a při mém stavu účtu 8,5 tisíce, i kdybys to měl pronajímat, tak by to asi nějak by se do toho nevešel. A to prakticky nemám koupené ani žádné hnojivo, jak tekuté, tak ani pevné, ani osivo. Tak, to vypadá ještě na jeden řádek. Této straně. Jinak tady ten mod traktoru je, pokud se nemýlím, od Vaskyho z mapy Polipsy, který udělal úžasně geniální mapu v 19. pod názvem Polipsy.
když se chystá na vytvoření nebo je vytvořena mapa už pro 22, tak i Polypsy s názvem zatím není vydána. Vím, že někteří hráči už hrají jako test, co ji testujou, ale kdy vyjde na veřejnost, to nevím. Vím akorát, že má být aktualizace na legníny, kde už je přidán chmel. To ohlašoval Sniper Kitten. Na tu mapu se taky těším, hrál jsem první dvě verze. Tak uvidíme, no, jak to všechno dopadne. Nebo jestli se vůbec dočkáme nějakého vydání od Polypsy, od Vaskyho. A teďka objedeme do pole. Další věc, nebudu používat timelapse, protože ne, že bych nechtěl, ale prostě to neumím. Možná se to někdy časem naučím. Taky nejsem už nejmladší člověk a ten mozek mi to nějak moc nepobírá. Tak, jak jsme vynechali něco. Si couvneme, objem to ještě jednou. Nějak ujel. No a co vy? Jakou mapu vy hrajete nejraději? Dejte nějaký nápad nebo nějaký tip na nějakou mapičku. Tak. Docela dobře to má tady tu mapu No Man's Land má rozehranou Mirous z Agrosinkov. Co jsem sledoval jeho videa. Vím, že tady tu mapu hrál, myslím, i teďka nevím, jak se jmenuje. Kraken si říká, nebo Krakenius. Já vím, že ji hrálo ale spoustu, nebo zkoušeli ji spoustu těch gamerů, co streamují a představují mapy, představují videa. Nebo nahrávají videa. Ale opravdu jsem nikoho ještě neviděl dokončit úplně. Že by prostě si vytvořil k obrazu svému, měl celou skoupenou a tak dále. Jinak zatím chtěl jsem zkusit hrát s volantem, ale nemám ho připojený ještě. Nedostal jsem se k tomu. Ale snad příště už to asi udělám. To je trošku realističtější. No, tak. A už bychom ještě zkusím obětají tu skálu. Udělám tam nějaký ten vzorec, kde to potom dosekám. Spojeno jest. A vidíte, já jsem na něco zapomněl. Vypneme to. Podsouvneme si. Tady si zatím odložíme sekajdu.
Postavím se na směr do obchodu pro ten sběrák, ale ještě, co jsem zapomněl, zapnout si výrobu skleníku. Takže otevřít, no, já to vím, že je prázdnej, dáme aktivovat, zpět. Zavřeme za sebou dveře, naskočíme do 416 a přivezeme tu vodu. Pardon. Tak. A docela ten traktůrek dostává za prac. Cisterna je o obsahu 8300 litrů. Což je docela dost na takový malý traktor. Tak, tady se vleze do výrobny 5000 litrů. Tak ten zbytek tady nechám odstavený. Zkusím zapojit pluh. Tady, jak vidím, je nějaká špatná textura. Jak se mi to propadlo. No, a to se podíváme později. Nebo spíš za kamerou se na to podívám. Co tam je? Jinak mé módy mají cca nějakých 20, možná 12, 15 giga. Ještě budu nějak redukovat, určitě se najdou v nějakých módech chyby, na které jsem zatím nepřišel. Tak. A jo, docela to jede, no. Tak, tady se naštelujeme na pole. Spustíme. Stavíme, vypneme a zajedeme do toho obchodu. Tak. V dálce letí balón. Jinak první vydání tady této mapy bylo takové, to říkajíc, strhující, protože všichni se po té mapě mohli zbláznit. Bylo to neuvěřitelné, kolik tisíc stahování denně tady tato mapa měla. A po první aktualizaci, kde autor mapy přidal výrobu zlata z kamenů a tak dále, byla další ohromná bomba pro hráče. To já zatím plánovat nebudu, protože to je hodně dlouhá doba. Než všechno skoupím, než si nakoupím techniku, než si nakoupím nějaké to zvířectvo, určitě to bude nějakou dobu trvat. Ale nechci utíkat z boje, chci prostě tu sérii prostě nějak dohrát, aspoň z 3/4 mapy, aby bylo v mojí moci. Samozřejmě, že pokud vykácím nějaký lesík, budu to dělat všechno zatím manuálně, samozřejmě. Nebudu si půjčovat na to žádné ty komacu, mašiny, ponce a tak dále. Všechno si nařežu na metrové, maximálně metr a půl klády, pokud se dají ručně unést do traileru a prostě odvážet, něco si nechávat, pokud už byla postavená, koupená,
To dřevo se taky hodí a samozřejmě, když vykácím les, budu nebo pokusím se ho obnovovat. Samozřejmě se budete ptát určitě, jestli plánuju nějaké ovoce a tak dále, tak já vám je můžu představit nebo ukázat mod, který plánuju tam mít, ale škoda, že tam jsou v skladníkách, v sadách tady. Jo, tady ten mod, ovocný sad, jo, který má stromy, ale nelíbí se mi tam, že hraju jakoby v úzovkách tu chebskou farmu s názvem Chebská farma, že prostě, kde to máme tady, jo. Klasika, nevadí mi tam jabko, třešeň, hruška, švestka, broskev, jo, ale vadí mi tam třeba zelené olivy, nebo citrony, nebo pistáci, jo, to v našich klimatických podmínkách, možná jo, možná ne, nevím. Dále potom jsem si stáhl nějaký mod na to maso, na toho řezníka. No a jak jsem říkal, nebo neříkal, nevím přesně, byl tady český pivovár, který vyrábí Kozla, Gambrinus, Regas a Plzeň. No, to všechno časem samozřejmě bude i víno. Hroznový. Nemyslím tekutý. I když možná, když seženu nějaký krásný mod na nějakou takovou fabriku, tak určitě ho budu stahovat a budu zkusím ho sem vložit, pokud to mapa dovolí. Jestli nenastanou nějaké ty technické problémy. Tak, zapojíme sběrák. No a vydáme se zpátky. Jdu na křivě. Tak já se omlouvám za trošku odmlčení. Je můj synátor, na mě tady mává. Ale je to v pořádku. Ukázal mi pápa, že šel si lehnout. Za chviličku tam jsme. Tak, ale krásně se mu čoudí. Podíváme se i zevnitř. Vede 40, ale tady máme braníčka, petku. A tady taky, no, to je pěkný teda šofér, když pije v práci. Tak, maják funguje.
Jinak, kdo by měl zájem o módy, stačí napsat a nějak se určitě domluvíme, že mu je nějak přepošlu nebo aspoň napíšu odkazy, odkud je mám. A může si je potom sám stáhnout. No, jak vidím, tak ten sběrák má nějaký velký záběr. To je skoro přes 2 metry. Což je taky asi nereál. No, budíš. Je to začátek. Ty 4 řádky a udělá to nějakých 25%. Tak možná do těch 10 000 litrů bychom se možná měli vlézt, no. Když to všechno se sbíráme. Jsem to omylem vypnul. Tak. Ale traktorek je dobře, no. I když ta cena u toho traktorku mi taky docela překvapila, nějakých 30 nebo 40 tisíc euro. A možná to berou jako veterána, tak asi jo. Jinak Farming Simulator hraju od 2009, pokud se nemýlím. Nejspíš jo, no. Jako je to jedna z mých vůbec nejoblíbenějších her. No, druhá v pořadí je třeba SnowRunner. No, tak jsem to moc dobře neodhadl. Jo, jsme vynechali. A nevadí. Tady to pozbíráme teď. To tam ještě máme nějakou hromádku. Šup a ještě jednu tam tu dlouhou lajnu. Klaxon je nějaký prochlaptělý. Tak. A dokončeno jest. Tak, teď to jdem vysypat. Tady se vypadá, do toho se taky vleze strašně málo. No ale co je? Ale co už, no.
potřebovat, než dosekám ten zbytek. Tady si ho připravím na trávu posekanou. No a já myslím, že za mě to bude asi všechno. Je to první video, tak uvidíme, jaký to bude mít ohlas. No a zatím čau, mějte se pěkně a snad někdy příště. Ahoj.